dáš to niekomu, už len budeš natáčať. Ale kluci, natočíte to prosím tě, Holka. To prosím bylo danový teďka. Jo. Tady jenom to. Natáčí to. Už to natáčí. Natáčí to, takže. Takže paní Dudovou Černé známe jako režisérka klubu Sport Klub Prostějov. Už jsme ji zde viděli několikrát na Novotnou Evu. Vítáme ze slovenského boxu, protože je reprezentantkou BC Nitry. Námi střed. Sekundanti Lincolní prvé kolo. Dýchaj, pekný postoj. To je ono. A vyskúšaj spodok. Dýchaj. Uvoľni sa, dýchaj. Ruky hore. To je ono, výborne. A dýchaj. A teraz hore na hlavu. A zase spodok. Dýchaj. Uvoľnená, dýchaj. A zase spodok, to je ono, výborne. A teraz hlava. A dýchaj, stále dýchaj, uvoľni sa. Vynikajúco. Výborne. To je ono. A zase spodok. Výborne, uvoľni sa, dýchaj, stále dýchaj. Stále dýchaj, to je ono. A skús spodok. Dýchaj, uvoľnená. Dýchaj. Ruky hore, to je ono. Stále dýcham. A teraz nič. To je ono. A skús tam zase spodok. To je ono. Výborne. To je ono. Dýchaj. To je ono. A spodok. Skús sa má, keď sa priblíži k tebe. Dobrá predná ruka hore. Dýchaj. Uvoľni sa. Uvoľnená, dýchaj. To je ono. Uvoľnená, a vyletíš. To je ono, vypral si to. Uvoľni sa, dýchaj, stále dýchaj. To je ono, výborne, a ešte onej. A dvíhak tam skúšať. To je ono, vynikajúco, dýchaj, to je ono. Takže jdeme do červené za paní Dudovou. Je to dívka, která odboxovala více jako opět utkání, znamená patří ke zkušeným, tak jak jsem říkal, boxerkám naší oblasti. Její trenér je trenérem je Foukal, ze Sportu Prostějov. Boxuje dneska 14. utkání. Sekundanti Lincolní, druhé kolo.
Uvolená, dýchaj. Dýchaj, a to je ono. To je ono. A polok. Výborne, polok, líža, udiel. To je ono. Dýchaj, stále, uvoľni sa. Polok, líža, vrátiš sa. Dýchaj. To je ono, vynikajúco. Dýchaj, uvoľnená, buď. Výborne, to je ono. Pridaj to, hlava spodok. Uvoľnená, dýchaj, stále dýchaj. To je ono. Výborne, to je ono. A spodok ešte. Poď, dýchaj, stále. To je ono, výborne. Výborne. Uvoľnená, dýchaj, ruky hore. To je ono, vynikajúco. To je ono. Ďalej, dýchaj, ruky hore. To je ono. Neprestaň boxovať. Teraz spodok. Nedaj to. Výborne, vynikajúco. Teraz do nej, poď. Poď. Na hlavu teraz, na hlavu, poď. To je ono, ešte. A spodok, ďalší spodok. Stop. Daj ruky hore. Prvo do nej. To je ono, spodok. Zále ubije. Takže jdeme za Evoru, která je stejně roční nebo prostě příbuzný ročník jako její kolegyně. Je majsterka Slovenska v roku 2013 ve váze 48 kg. Odboxovala 10 utkání a jenom připomínám trenérům a sekundantům tohoto utkání, že boxujeme na 4 kola po 2 minutách. Sekundanti, Lincolny, druhé kolo. Třetí kolo, pardon. Nedaj sa. Rýchla budeš. Poď. Uvoľnená, dýchaj. Spodok. Poďte, poď. Vyhážaj. Ruky hore, vyhážaj. Odstup od nej a vrátiš sa. Odstup, vynikaj a vrátiš sa. Odstúpiš, pomôliš a vrátiš sa. To je ono. Uvoľni sa, dýchaj. Zase. Opakuješ, pomôliš, vyháž. Dozadu biješ. Na hlavu. Vyhážaj, Rilka. Ruky hore, vyhážaj. To je ono. A odstup. Odstúpiš, uvoľni sa. Pomôliš a ujde na svet. To je ono. Pred nás na to. Povolíš. A povolíš. Povolíš a pred nás na to. Povolíš sa dýchaj. Pred nás na dýchaj. Tam sedí. To je ono, vidíte to. Výborné. Do strany. Otoč sa do strany a zase. Pred nás na dýchaj. Sedí tam. Sedí to tam. Poď. Výborne, poď. Uvoľnená, dýchaj. Poď. Výborne, na hlavu, platí. A vyjad. Zase opakuj. Pred nás zadýchaj, opakuj to. Pred nás zadýchaj, zopakuj. To je ono. Zase opakuj. Sedí to tam. Dýchaj, uvoľnená. Zase pred nás zadýchaj. Povolíš, pred nás zadýchaj. Možná nám třetí kolo, tak jak jsem předpočítoval, jako boxujeme na 4 kola, takže uvidíme ještě jedno kolo, poslední kolo, které rozhodnou tyto utkání, který rok si červenou modrý zvítězí
tomto ženské duelu této váhové kategorie 52 kg. Takže znovu opakuju, červené domácí boxerka nebo stíchuje Sportu Prostějov Dubová Pavlína a Novotná Eva BC Nitra Brahul Modrého. Ještě jedno kolo. Sekundantky ringvolný čtvrté kolo. To je ono! Ruky hore. Ruky hore. Povolíš a predná zadníka. Dám hlavu bije stále. Rovný úder, keď ideš. Rovný. Dá hlavu, dá. Rovné údery. A prijak. Uvoľni sa, dýkaj. Prijak. A ruky hore, ale keď ideš ruky hore. Poď. To je ono. A na spodok, skúško na spodok. Dýkaj. To je ono, výborne. A ruky hore. To je ono, výborne. A na spodok, ešte. Povolíš a naspäť. Povolíš a predná zadný prijak. Dýkaj, povolíš a predná prijak. Teraz, predná zadný prijak, poď. Dýkaj, predná zadný prijak. Povolíš, predná zadný prijak, poď. Poď. 4 údery, teraz je záver. To je ono. Záver, to je ono, výborne. A teď to spodok. To je ono, a zase hore na hlavu, 4 údery. Skús, 4 údery. Výborne, povolíš, predná zadný prijak. Výborne, povolíš, predná, to je ono. Ten dvíhať nás tu ešte dať. Výborne. Teraz 4 údery. Rovné údery, 4. 4 rovné údery a posledný neprčí. Poď. Poď, Závier. Posledný je bomba. 4 údery. Odstup hodne do boku. No já myslím, že tento zpráva má jako červený nepodrývají, protože děvčata předvedla jako snaživý jako hezký boxer, který své váhové kategorii 52 kg. Počkáme si na výsledek, který skončil na body. Připraví se nám další dvojice dívek jako náročná Soňa Kampare Olomouc a Valková Vendula BC Stěmice. Takže dámy střed. V tomto utkání 3-0 na body vítězí červený Dubová Pavlína Sportu Prostějov. A teď jdou červeném přenáročná Soňa z Kampare Olomouc a její protějšek hru modré bude boxerka Valková Vendula BC Stěmice.